No, ty to uveď, to. No, ne. Proč ne? Ty jsi tady o toho. Ne, já tady nejsem o to, ty jsi tady o toho. Uveď to. No co? Uveď Ne, ty to uveď. Ty, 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 ty to Ty to uveď. Ty to Já to nebudu. Ty to polož. No ty to polož. Ne. Ty no, to polo. to. ty to polož. Tak šup. Co? Tak šup. Ne, jo. já se stydím. Hm, tak to jsme se dostali hodně daleko. <laughs> Počkej, jak to mám teda uvést? No. No? Co? <laughs> já nevím. Ty, já jsem zvěděl, jestli tak to budeš vysmátá, <laughs> až se očknu klát z té otázky. Počkej, co krutý, co napomíná co jiný, jo? Tak jo, tak já jdu, jo. Hmm? Co? Hmm? Kam mám jít? Nemusíš říkat, kde jsi, když to řekneš. A co mám říct? Já nevím, co chceš. Hmm, ahoj, já vás zdravím, tady Pedro. A vítám vás u speciálního videa, nebo u speciálního tolku, <laughs> e, který, na který jste asi možná čekali. Co? Co je? Teplo mě. Co je to? <laughs> s paní Pedrovou, protože e, na to bylo strašně moc dotazů a při 20 tisících jsem dělal video s paní Pedrovou, který byl docela oblíbený, takže ona on stejně hraje tak trošku na hvězdu. Mm. A, e, takže jsem řekl, ať si to taky vyzkouší, e, jaký to je odpověď na dotazy. Takže jsem vás vyzval k tomu, abyste psali na ASKU dotazy, a je jich tady nějakých 200. Nějak základně jsem je protřídil, ale některý tam určitě budou hodně krát, takže já to budu tak nějak číst. A... Ty, ty budeš odpovídat, víš to? Ano, ano. A víš, co máš a nemáš dělat, jo? Pamatuješ si to. Neřekni to na hlas. No, no, jo, no. vím. No, nesmíš mluvit prostě. Jo, to je jo, v pořádku, to, to nemluvím. To, to, to nemluvíme Ani doma, v životě. Doma prostě nemluvíme. tak počkej, tak tuhle tu vynechá, to jsme říkali, že... Tak nechá... Ne, to je blbý. A koťa zbalil pán Pedro. Pozdravujem celou rodinu. To jsi začal jako jednoduchou otázku. No jasně, jak... ty nevíš, jak jsem tě zbalil, nebo... Ne. Tak dobrý, tak paní Petra neví. Mm, já, dobře, já no. jsem u toho nebyla. Dobrý den, paní Petra, hráli jste někdy Minecraft nebo nějakou hru? Ne, ne. Nehrála jsem nikdy žádnou hru, jo jo, ale nevím jakou. No, tak to je dobrý, takže hrála, ale neví jakou. Tak počkej, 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 já to musím, ty zatím musíš je pobavit, víš, když já to tady čtu, no. musíš něco říkat, nemůžeme být tichá, těch když je to to. Mám tam dát fotku do pozadí, aby věděli teda, jak vypadáš, nebo ne, třeba ze svatby. No, ty já nevím, ty jsi mě nechtěl ukazovat, ty se no, mě tak Já nevím, no, trošku. <laughs> Mně to je jedno. Mm, jo, hele, tady to se mi líbí. Zdravím, paní Pedra, chci se zeptat, je to mít tak fajn chlapa? Jo. Velmi náročný. Já, jak, jak to berete, že natáčí video? Tak, to by stačilo. No. Hm? Hm? Jak to beru? Že nejseš moc <laughs> No, je to dobrý, když Já. u toho nejsem. Já. A ký je Pedro manžel? No samozřejmě spolehlivý, velmi pracovitý, milující. Já jsem ti říkal, že mě, má, že mě máš kvalit, ale ne tak, aby to bylo nápadný. Hlavně velmi pracující a co se týká domácích prací, tak se budou od ruky jedna báseň. Aha, aha, aha. Je Pedro, a to tady, to tady mě musíš to. Jo. je Pedro vtipný i v normálním životě? Ano, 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 je velmi vtipný. No Předtím si to říkal líbíš když jsem ti to čet. To si říkala ne, v normálním životě jsi vtipnější. No ano, ještě vtipnější než s váma. Tak, tak, samozřejmě, to, to víme. Takže jaká je tvoje neoblíbenější barva? Ale jednoduchá otázka. Jo. No, No já nevím. Zelená, fialová. Já nevím. To to <laughs> uh, jak jste se seznámili s Pedrošem? Já budu vybírat náhodně. No, my jsme se seznámili na základní škole. <laughs> <laughs> o velkým přestávce. My <laughs> velký jsme si dali stras před záchodoma. <laughs> no, ne, my jsme společně chodili, když mi bylo 14 a Petrově 15. No, tak fakt na základní škole. Vědí třeba vaši rodiče, co Pedro dělá? Myslím, to činí vědějí. Jako myslím, asi ví, Marci a ví, ale asi si to moc jakoby, nedokážu představit. Ne. Uh, hele, co bylo první? <laughs> to jsou těžké otázky. Co bylo první, co jste si na panu Pedrovi milovala, fanoušek z Plzně? no? No? Hmm. No řekni to, nestýce. Já nevím. Hmm? <laughs> to, to nemůžu říct jednu věc. protože toho je tolik, tak, že přesně. bych vás tady zahltila na hodiny a hodiny. Jste spokojená s panem Pedrem? Jo, víceméně. Líbí se vám, jak Pedro hraje a zpívá. Proč se všichni na mě, když to mě otázky na tebe? <laughs> jo, líbí. Když nespívám hmm. moc dlouho a moc často. Hmm, ano, ne. Jak dlouho jste spolu s Pedrem? Takže když o 14 a mě teda 25. Rr, takže... mě je teda kolik počkej. Kolik, mě je mě teda 25. Takže. No, Takže no, 25 do bon, 14, je to let, no. složitý. Teda, no. no, přes 10 let. Jaký nejlepší zážitek máš s Pedrem? Zážitek? Hm. Těch je za těch 10 let tolik. Hm. No, tak musíš říct nejlepší. Nejlepší? Hm. Když uklízí. Co kecáš? Uklízím pořád. No, určitě. Neříkej proč. Tak, to se zatím teda nejsi moc já to mluvím jenom já To jsou těžký, tak jaký ty máš se mnou nejlepší zážitek, Jaký máš se mnou nejlepší zážitek, ty? No. No. Máme ho společnej teda v tom případě. Já nevím, no. Těch je tolik, že? Ty nevím, fakt nevím. No, jeden. Počkej, bych se musela tak já se zamyslím. Počkej, to řekneme, třeba bude druhý díl. Jste, na něm, jste s Pedroušem spokojená, co byste na něm chtěla případně změnit? Jste pišná to, že je tak populární v české scéně Minecraftu. Tak pišná samozřejmě si, to víme. Pišná jsem. <coughs> hmm. a spokojená jsem taky. A já doufám, že jsem zbačku na hrání, ale měl bych. Počkej, já se podívám. to bude takový uvolněný tolk. Hmm, 6 minut. Tak to ještě je brzo. To je ještě brzo. Mně hmm. hmm. totiž přijde, že populární moc není. Hmm. <laughs> tak já bych se chtěl... Paní jako z jiného světa. Hele, tak já bych se chtěl zeptat. No. Paní Pedrové, jest, jaký jestli vás Pedro poslouchá, když mu řeknete, jestli, uklidí, jestli i uklidí? Jestli uklidí. Jo, to mě poslechne a stejně to neudělá. Co, tak poslechnu nebo to neudělám? No ty si to vyslechneš, ale, ale to. No, správně. Jím, no. musím říct tak desetkrát a to po desátý nejsem si úplně jistá, jestli to splní. Co máte na Pedrovi nejradši? Mm, je docela zábavný. <laughs> Hezký. <laughs> já nevím. <laughs> Umí mě potěšit. Hmm, to já, to hmm. jsem závěr. <laughs> oh, nemyslela jsem to takhle, ale... <laughs> ale i tak samozřejmě. Jak dlouho se s panem Pedrem znáte, už jsme říkali, že dobrý, hele, tady to bude, dobrý večer. Nevadí vám, že Pedro tráví tolik času při hraní a natáčení her místo toho, aby něco podnikal s váma? Hmm, nikdy jo, nikdy ne. Co kecáš? No, no, někdy jo, nikdy ne. Kdy, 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 natáčím na úkor toho, že s tebou něco nepodnikám? No nemusíš podnikat se mnou. Nebo ne. Můžeš třeba plnit povědosti. Tady je natáčení her místo toho, aby něco podnikal s váma. No, tak to zas ne, no. no to zas ne, no. Ale protože je to ale moje, moje, moje ty... zásluha toho, že ti to nedovolím. To to nenapadlo. No, to by... Chtěl jsem tým, to si jestli ne. My, milu, to je blbá otázka. Když poprvé, kde jste, kde jste se potkali, to jsme říkali, na základce. <laughs> <laughs> Fakt, že to není nic romantičtějšího. Chtěla byste malého Pedrouška? Ano, samozřejmě. Hmm. Um. A nebo paní Pedrouškovou? <laughs> <laughs> ne, malého Pedroušici. Počkej, počkej, počkej. počkej. Jak tě Pedr. Ne, to nebudem říkat, nebo chceš. Jak mě požádal o ruku? No. To je na dlouho. Že jo, No. Byl u toho spocený až na zadku. A byl strašně nervózní. Ticho, ticho, ticho. A mě ho bylo strašně, ticho. Ho bylo strašně líto, já jsem chtěla, že už to mě... Takže to Ne, ale bylo mi to líto, když jsi měl ten proslov, tak mě ti bylo to strašně líto, že už jsem chtěla, aby už si skončila, měl jsi to za sebou. <laughs> Hele, tady to je otázka, rozumíš? Ale počkej ještě, ale, zahá, ale zahájili to tím, že když už jsme spolu tak dlouho, takže už je čas, jako by se posunout dál, si povídal. Že to, že jsem už, ne, to, jsem, neřekl. To si řek, že už to, to, neřek, ze to situace. <laughs> <rád>. <laughs> Víte vůbec, že váš manžel je slavný člověk po celé České republice a na Slovensku? No, Vím, no? Ale... Víš to vůbec, ty, vím, hlavodubová. <laughs> ale... <laughs> vím, ale mně to přijde úplně jak z jiného světa. Hmm. Uh, jak dlouho Pedro nejdele proseděl u počítače v kuse? Celý den a hmm. celou noc. Hmm, přesně to. Uh, jo, paní Petra, byla jste v dětství spíše hodné nebo zlobivé dítě? Hmm, asi, spíš zlobivý, nebo tak asi spíš zlobivý, no? Nebo hodný, hodná teda neříká, že jsem mama, má, že jsem byla. Hmm. Máma neříká, že jsem byla hodná. Neříká vám, že jsem byla hodná, <laughs> <laughs> hodná no a ty. ty Zamilovala s... chodná, ne, hodná, ne, ne, já jsem byl hodnej, já jsem vždycky byl hodnej. Zamilovala se paní Pedra do pana Pedra na první pohled nebo postupně? Hmm? Uh, postupně, vzhledem k tomu, že když jsme se Začali scházet, tak jsme každý chodili úplně s někým jiným. Už v těch čtrnácti. Jo, a prvně na chalupu jsme jeli každý s jiným partnerem. Hmm. Hmm, takže postupně. Hmm. A pak mě přebalil s tím kamarádovi. Ne, ne, to Jo, měl. jo, to přesně Právědělal. udělal. No, Takový už to je. <laughs> paní Pedra, viděla jste někdy celé Pedro video? Jo, jo, jo. Ne, neviděla. Děkuju, děkuju se... za tuhle otázku, děkuju. Tady uvidíte, jak jakou má paní Pedra taky podporu a oporu. Paní Pedra, ještě jednou. Paní Pedrá, viděla jste někdy celé Pedrovo video? Um, um, ne. Tak, tak <laughs> to jo. To je strašně jo. dlouhý. Hmm, jasně, jasně. Hmm. Dobře. Nemáš strach, že ti Pedra klofne nějaká faninka? Hm? Hmm. No máš, viď? Bojím se hodně, no. Bojíš se? Hmm. Měla bys proč? Já hlavně nechápu tu faninku. Proč? No jako, že to sledují holky. No proč by ne? Hm. Hm. Počkej. ještě u, ta... u toho ani nevidí, jako. A vidí tam jenom kyslenou postavičku. Ale ne, ne, když tak mám vlogy, vlogy... Vlogy? No, videoblog. Video, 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 vlogy jako že... video. jakože... Video, jakože že Jsi vidět, jo? Hm, no, jakože jsem vidět, celý. <laughs> tak to potom chápu, ty jsi uh, parenky. Paní Pedrva, snad, vám to nebude zda, snad se vám to nebude zdát moc intimní, což mně se nezdá, ale jak dlouho jste s Pedrem svoji? Uh, no. Budou to dva roky. Prosím tě, a kdy? No to mi řekni ty. <laughs> to dva roky, to budou za sedm měsíců. <laughs> no, když, ale budou no, to dva roky. Budou to dva roky. Tak řekni přesně na tom svatby. 23. 7. 2011. Ano, tak pořádku. Hm. Tam se ti za deset let. <laughs> stěr, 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 Ty jsi to nevěděla prý dva roky. No, ale tak dva to, roky, dva budou roky. Budou to, by to bylo, kdyby jsme se brali na Silvestra. Budou to dva roky, to jsem měla říct, byl to jeden rok, tak to je hodně zoufalé. No, divně, nebo ne? Trošku. Proč se nastydlají? Hrajete Minecraft? Ne. Počkej, my ho my nejsme ani vůbec polovině. Já bych ho neuměla ani Jste spokojená so svým manželom? No, tak vždycky si dá něco změnit. Hmm. Co máš na Petrovi nejradši? On neříká, jestli si, jestli si, jestli si jakoby, uh, 100% je spokojená, ale... Tak spokojená může být i na 5%. Tak jo, co máš na Petrovi nejradši? No, nevím. To jsou blbý otázky, ne? To ne to nemusíš, to ta, ne? když ne. Nechtěla byste udělat jeden let's play, namluvený vámi, ale hraný Petrem to by mohlo být dobrý. Jakože já bych to hrál a ty, ty bys to namluvil. Jako třeba, no, hm, tady jsem... jde po nějaký zelený kostce, vošklivý, teď ti ještě... rozbil, hlupák jeden, hlupý. Proč to rozbíjíš? Proč to rozbíš? Proč, Proč zabíš tu krávu? No, ale já jsem nepochopila ještě smysl té hry. To nevadí, to je právě o tom, by to bylo vtipný. Jo, no. Nechtěla. Nechtěla, no nevím. To je odpověd, tak. že jsem nějakou PC hru, to jsme říkali. Jak se vám žije s Pedrem? Hm. A jo. A jako jo. Ho, Dobrý. Ho. já to mám horší, že jo? Ne, to nemáš. Já já to? mám točí svatozář. Jakou Pedrovou vlastnost nesnášíš? Tak mluv. To bude na dlouho, já bych si odskočil. <coughs> takže začneme od toho, že je <coughs> línej. Ne, no, ne. No. Jo, jo, co se týká domácích prací, tak jsi línej. Musím tě říkat na desetkrát. To krán. je divný, že jo. Říká mi, že jsem buzerant. To neříkej, to neříkám. Že jsem buznička malá. Ne, to neříkám. To neříkám je. <laughs> Ona je. To neříkám. To, to, neříká. to se nikdy neřekl. Takže tuhle tu otázku bych ukončil, protože to není vůbec pravda. <laughs> uh, zdravím, paní Pedra. jo, počkej, zeptat... ne, ne jako ještě počkej. No tak řekni. No, že v stekle, <laughs> <v steklej. laughs> Nejsem v je vsteklej. Nejsem vsteklej, všichni ví, že jsem hrozně klidný a hodnej. Je hodně klidnej, jo. Už vám vyprávěla chláme klávesnici vo, koleno, trhá, trhá myši, drátek a, a to a hází sluchátka Já jsem ti řekla, abys o mě mluvila hezky. no, takže takhle. Takhle zlomím klávesnici. No, přesně, takhle. Takhle je steklej. Tak. A když tam byl vánoční stromeček, tak to bylo <laughs> moc přímá. <laughs> jo, jo, tak myslíš to křiví koště naše? Hm, Přesně to. Tak jo, zdravím paní Vedra, chci se zeptat, jaké je to mít za muže, jak je to mít muže, já neumím číst, který točí videa na YouTube a má kolem sebe tolik lidí, ještě něco budou i Pedroušata, jakože bychom převzali tátoho žezlo, děkuji za odpověď. Pedroušata budou. Pedroušata budou a to že... Tosti to nevnímá, tak neví. Tak. tak <laughs> hele, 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 otázka, super otázka. Kdo z vás vaří, vy? Nebo pan Pedro? Tak. No. No, já poslouchám, já i yes, historii. By... já. <laughs> no, promiň. <Napromínka. laughs> no, ne, <o> tolik. <laughs> no, ale v podstatě nevaříme ani jeden. My si chodíme do, do jídelny pro jídlo. A o víkendu chodíme k rodičům. No, řekni to, řekni to. Co, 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 což je to teda, že paní Pedráco? Ne. ne hmm, nevařím. Tak. Vůbec. Řekni svůj účet za plyn. Prosím uh... tě. Koli, za čistý plyn, za ten, tam ten, jak si pamatujeme, jak všude. Pamatu... Za, moment, moment. Náš účet za plyn za, celý rok, za celý rok, prosím, řekni, kolik nás to stálo. devatenáct korun. Za, jenom za, za plyn, ne za, za pro nájem plynu měru. 19, za, 19 korun. 19 korun ne, za plyn, plyn <laughs> 19 korun <laughs> za rok za plyn, takže... <hý> no a teď řekni, Peťo, jestli ale nejsem přebornice v tom zařizování jídla. Jo, jo, Pan, tady člověk se ptá na to, jestli vaří, že? Tak ale že paní Pedrová propálila za 19 korun plynu <hý> za celý rok, takže... <hý> ale není důležitý to uvařit, důležitý je to sehnat. Hmm, myslíš, že ti manžel dostatečně věnuje? No. Někdy jo, někdy ne. <laughs> no promiň. <laughs> jako? <laughs> jako kdy třeba, když se koukáš na televizi na ordinaci v Růžové zahradě? No ale to je ta chvíle, kdy nebo to na pojišťovnu v, pojišťovnu v Růžové zahradě? To není. Nebo na uh, Gimple? Nebo počkej, s, uh, s ručeným omezeným. Zrovna jsem ti dneska uh. chtěla říct, že o víkendu půjdeme na procházku. <laughs> A hmm. takže my tady především Ne, ne, řekni... ne, o víkendu musí nahrávat. Ale, ne. O víkendu, o víkendu to nejde. Takže my teďko tady především a řekni, že <laughs> se mnou půjdeš o víkendu na procházku. To vystřídu, to Takže výstřinu. já mám přesně řeknu, pět, Peťa nebude sedět u počítače v sobotu od dvou až do čtyř. <laughs> a uvidíme. <laughs> hm? Jako fakt? Jako fakt. No. Zrovna dneska jsem no, šla... prosím, Ne, prosím, <laughs> na. Takže teda od, byl, od, od, byl, nic, Jo, byl na vánočních návštěvách. Nic, rodiních, ale jak to je dlouhý jú. O tom si ještě musíme promluvit. 16. Tak, ok, tak dáme ještě chvilku, teda, ať neřeknou, že jsme to odfákli. Ahoj, paní Pedra, Je Pedro už hodný a milující chlap, doufám, že budete spolu žít dlouho až do smrti. Hele, ten je hodný, víš? Pohádková tématika až hodný. do smrti. A hodný, jo, a milující taky. Tak, děkuji, aspoň něco pozitivního, když už tady vypadá, že jsem tady za totálního magora. To ne. Hmm, teď si všichni říkat, Pedro, teď točíš moc hry a vůbec se nevěduješ paní Pedro. Ty no, to je opravdu... Já nehodlám koukat na ordinaci v růžové zahradě, nekoukám. Ani na Gimpl v růžové zahradě, ani na jinou věc v růžové zahradě. Ani v ulici, ani na ulici, ani přes ulici. Tak. Je, tady, je Pedro s v životě jako je videí? Vnímáte Pedro na hrání videí? Nevadí vám to, jak se máte? <coughs> Ještě dvě otázky, nebo kolik bych bylo? No, ano. Je Pedro stejně vtipný v životě jako ve videích? Jo, vtipný je. Jak vnímáte Pedro na hrání videí? No, to nemůžu, že u toho nejsem většinou tak. No, ale musí vypadat mu toho sexy, ne? Jo. Že jo. Hlavně to je slyšet. Hmm. Sexy, že jo. Sexy, no. Hmm. Já teď už úplně sklečím za dveřma. A říkáš míto, si, že to je sexy. Pust mě, sexy. Vnitř, pust mě jo, Nevadí, vám, nevadí vám to? <laughs> ne. A jak se máš? Dobře. Tak jo, to je to. No. dobře. <laughs> Chtěl jsem, jaký Pedro manžel, to, ona se to furt opakuje. Brýden, uh, brý den, prásknete na Pedra nějaký jeho zlozvyk, třeba, že si zpívá na záchodě nebo tak, PS Veselý Vánoce. Já nevím, jestli tu to nemůžu všechno říct. Řekni, co děláš? Co dělám? Ne, to neříkám. No, tak vidíš, takže... Jakože prdím? třeba, mimo jiné. Všude. Neustále, ne, ne, všude ne, ne, všude, ne. ne všude a ne, neustále, na jsem všude a neustále, jo, já ne, znám ty pohyby, oni si to možná ne, nevšimli, ne. ale já bych to poznala určitě. Hmm, takže já už bych to tady ukončil, a... sakra, už fakt nemůžu, počkej, kolik je, o, sedmnáct, dobré, no, tak co, ukončíme to, nebo ještě, ještě. pomáhá vám Pedro jako manžel, ty, on podívej se, kde jsme s tím posluženíkem. Můžu se zeptat, jak vám pomáhá Pedro v domácnosti, jestli vůbec něco dělá díky za odpověď. <coughs> uh, Zdešme tomu. Neví, že t... no, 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 takže to beru jako před, a takže že odpovědi nepomáhá. kecáš? <laughs> no promiň, a co, co se jako dělal předtím? No, vytíram. No, ale to až teď. A vynáším koš. No ale to No dobře, tak vy... vynášel koš s tím stylem, že mu připravím uh, odpadko... pytel s odpadkama mezi dveře, aby se o ně přerazil a v tom ho teda odnese. Ale myslí no, nádobí. si, myslí nádobí. Si, ale myslíš si, že z toho odpadkového koše do no přípravu do pytle se to dává totiž samo. Jo, a štětičky do uší v koupelně, ty se taky uklízejí za mě, ty se totiž vypařujou u nás. <laughs> no, tak tam... mě silně, silně, <laughs> ale. Teď, ty, ty, já no mé o by začnu vyprávět tak. Ale protože věci. to je úplně na mysle samo spontánně, ty <laughs> všechno chtěli. Když ti Pedro naposledy přinesl květiny, nebo ti vzal na leči, ty sakra. No, ale tak jako, to musím říct, že poslední dobou v celku ty kytky nějaká přišla. No. No. Vadí vám, že váš možo hraje hry? Nevadí. Tak děkuju, konečně normální odpověď. No, by přeze ne kdy jste se poznali? to už jsme taky říkali, co říkáte, že máte doma takového pařana, to už jsme taky říkali, co by na sebe měl Pedro vylepšit? Mm. Já nevím takhle. No, nevím. Hele, já můžu se zeptat jednu zákeřnou. Mě teďka napadla. Co ráda děláš ve volném čase? Chodím na procházku se A uklízím. Ne, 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 co ráda opravdu děláš ve volném čase? Trávím čas s tebou. <laughs> ne, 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 co opravdu ráda děláš teď třeba ve volném čase, kterého máš spoustu. Chodím na kafe s kamoškama. Ne, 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 co nejvíc děláš ve volném čase. <gry> Koukám na talku. <gry> tak. Ale to nedělám. Tak co si dneska viděla třeba ku příkladu? No, to nevím. Dneska se to nebylo. Bylo to toho... tím... hodně, veď. <gry> Jo, jo. si to nepamatuju, přesou Vánoce mm, mm, mm. a klasický seriály. Jako třeba? Jako třeba ulici, ulice v růžové ty zahradě. Cesty domů, ordinaci. <laughs> dobré. Jakou máš barvu vlasů, hla? Uh, no? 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 takový no? špinavý blond, Pochcená sláma. No to je přirozená no. a do toho trošku dáme peroxidu a hnedka je to taková špinavá blondinka. To, to je nejhorší a nejlepší vlastnost. Takže to zvládneš. Nejhorší, do... že je bordelář, že je línej a nejlepší... Pff, to jsou dvě, to jsou dvě, sakra, Tych to jsou dvě. Opravdu, být, A nejlepší, já nevím, že mě umí potěšit a že... Hmm, to já to Je sranda. Ale tak, já to nemyslím hele, takhle. Víš, no, jo, já vím, když tak si to musí dělat srandu. <těk> mm, <těk> jak poprvé reagovali tvoje rodiče na Pedra, to nevíme, ne? To už si nepamatuju. Já jsem se bála táto, táty, že se, že se líbit. Ty a sport, hele. Hmm. Co máš, tak ližuješ, ne? Ráda. Ližu, No, neutopím se. Když plavoš dobře. A? No. no, řekni to ne, tak se pochopíme. Jsi plavala závodně. No jo, to jsem sice plavala závodně, ale s tím jsem skončila tak před 15 lety. No, to je pravda. Ne, tak asi do 13 nebo do 14. <laughs> tak a počkej, tu trapnou historku. Zajímalo by mě, jak jste vlastně cítila paní Pedro a v tom momentu, co se ti honilo hlavou, na co jsi myslela a smála si se Pedrovi. Jak, jak na to přišlo potom až tím, já jsem se, vzhledem tomu, že já jsem byla schovaná za skříň a pod řekou, tak já jsem se cítila v celku dobře, ale chudák Peťa ten tam seděl, nebo spíš tak jako po, po, po ležel, nahý, tváří tvář mému otci. Tak, a kolik je ti let? Už poslední, už nemůžu. 25. 25, asi jsi jistá, Jo. Jo. 10, 8, 7, 6, 5, 11. Ještě chvilku 25. Já už nemůžu. Když tak Jste uděláme pišná. druhý pár, když bych chtěl, já už jsem unovenej. 22 do, do. minut. Takže si můžeš rozloučit. Můžeš říct, máš teďkon 30 teřin, abys zkázala prostě 50 tisíc lidem uh, cokoliv. Teď. Hmm, tak čau. Ho, oh, oh, ho, oh, ho, tak No a děkuji, že fandíte Peťovi. Hmm, správně, dobré. Jsi nějaká červená, nejsi červená trochu. Tež, to z tebe tváře. Tak jo, tak my se s vámi loučíme. A já to doufám, že já se aspoň v rámci možností tenhle ten speciál za 50 tisíc odběrů bavil. A já to nechám nesestříhaný, i ten začátek tam nechám rozhodně. A já už to, nevím, taky, co to se na no, takový kec, jsme tam říkali. A uh, uvidíme, jestli byste chtěli ještě druhý part, protože tady koukám, že nejsme ani v polovině na ásku, ale omlouvám se, já už jsem fakt unavený, protože jsem pořád ještě nemocný, jak jistě většina zázví, ale chtěl jsem vám tohle speciál aspoň tohle natočit, takže doufám, že bude halda lajků a... <laughs> Možná, že dám do pozadí fotku, abyste teda věděli, hol, tak paní Pedrá vypadá ze svatby, ještě uvidíme, ještě si o tom pohovoříme, eee, pohovoříme prostě nad, nad uh, sváteční tabu. Se bojíš, aby mě přebral nějaký fanoušek, tabulí, tabulí, tabulí ne? právě, právě. No právě. Já, takže Tej. jo, takže... <laughs> <laughs> tak se mi to hezky třeba v nějakém dalším videu se těším a v neděli, teda v sobotu mám tu procházku. <laughs> Od dvou do čtyřho, to nečekajte. Tak ahoj. Tak